Ježkově oči, fialovej creeper. No, to jsem to zapnula teda v pravou chvíli. Doufám, že nebouchá přes sklo. No, dobrý. Tak, koukala jsem, jak udělat ten úkol a retinol se dá normálně vysyntetizovat, tak jsem zase rozpustila nějakou tu glukózu nebo nějakou tu nesmicelulózu. Bych měla dost uhlíku. A hydroxid nebyl těžký, že jo, to je vodík a kyslík. Tak a samozřejmě si to vůbec nepamatuju, protože mám pocit, že jsem si to nenapsala. No samozřejmě, že jsem si to nenapsala. Tak, C20. Tak, H29. Raz, dva, tři. A tady ta věc. Tak, a máme retinol. Koukneme do questu, dobrý. A mrkev se udělá tak, že se tady ta věc dá prostě jenom sem. A máme mrkev. No a myslím, že musíme ještě mít semínka z mrkve, což je zase, no tak, strašně jednoduchý, protože prostě je rozpustíme. A vezmeme si prostě jídlo. Vít. Se dělá z dvou celulóz a ty myslím, že bych měla mít, takže to bude o to jednodušší. A teď přichází nepříjemná záležitost a tou je déšť. Tady ty skla jsou schopný propršet a jakmile se dostanu ven na ten déšť, tak zmrznu. Což nemám radost. Takže budeme muset asi začít farmařit vevnitř. A já doufám, že nám to tady poroste. Ale taky nemůžeme teda proto jako dojít. Vezmeme si tousty. Nemůžeme si pokácet ten strom ani ten druhý. To je škoda. Leda bych tady sem tam jako v mezičase kopala, protože tady. Ale no tak to jsem přesně nechtěla. Proto tady mám ten krafťák, že jo? Protože tady u toho se zahřejem. Ale já nevím, jestli když vylezu ven před barák, tak jestli jako to rozdejchám. No. Teď když máme co jíst, tak já to možná vyřeším jednoduše tak, že budu kopat. A abych získala nějaký tady ty prvky. To je jenom, co nám napadalo z toho koblu. A až přestane pršet a bude zase ráno, no tak se ukážu. To teda blbej déšť mi udělal docela čáru přes rozpočet. To od něj vůbec není hezký, že jo. A ještě dřív teda, než se pustím do nějakých tady těch techtlemechtlí, tak teda uděláme tu polnost. Aspoň takhle jako v koutku. Aspoň natěžím nějaký další štěrk, že jo. To se taky nestratí. Protože já budu samozřejmě v mezičasech, a to teda rozhodně nebudu dělat na kameru, že jo, to už jste částečně někteří z vás viděli, tak budu ty semínka křížit. Jo, já tady padám z tohohle. Abych získala, že jo, kvalitnější hodnoty a nepotřebovala ty polnosti tak velký. A to je samozřejmě oprus práce. Když už to člověk dělá po desátý, po dvacátý, tak to má pořád to kouzlo, no, co se týče té výtěžnosti, ale samozřejmě už to není taková zábava. Tady ty stroje pak taky přesunu tamhle k té krabici, ale nevím, jestli se v nich udrží energie, takže s nima teď zrovna hejbat nebudu. A děláme si motyčku. Jdou tady dělat jenom bohužel takhle nástrojem železný, kamenný vůbec nejdou dřevěný, tak jak by jsme, takže prostě musíme rozmařile železnou motyčku. Přiznávám se, že jsem ji nikdy nepoužívala, protože vždycky stačilo takhle párkrát, že zhorat pole a člověk měl po problému. Ale co už. Vůbec nebudu. Ale jo, uděláme si dvě semínka od každýho, ať můžeme rovnou to dát křížit a zvyšovat parametry.
To znamená, že potřebuje ještě tyčky, sakra. No, a začal mě samozřejmě svědět nos, takže jsem se ho hnedka musela podrbat, že jo, jak jinak. A přemýšlím, jestli mi to bude fungovat, když nemám ty semínka určený, ale tak snad jo, snad to bude v cajku. No a dáme si ještě železo z toho, co máme tady. Mám tady ještě tady stak. Tak. A to bylo 16, že jo. Takhle jsem to nechtěla, takhle jsem to chtěla. Takhle taky ne. Občas to zlobí. Dobrý, už je to tam. To je 6 želez. A tady jenom jedno chybí, to je hodně hezký. Já myslím, že ta výtěžnost je docela dobrá, to mám pocit, že to mám z jednoho a půl staku koblu. A uvidíme, kolik toho nakopu, než přestane ten zatracený déšť. Takže zatím. Udržet tu správnou tělesnou teplotu je fakt dřina, už je mi zase vedro. Kopala jsem a kopala jsem a kopala jsem. Dělala jsem si druhý krumpáč. A ten kobl teda švihnu do bedny, protože tady je železo, který mi padlo na ten jeden, co jsem si dělala, když začalo pršet. A máme 13 ingotů, což je hodně, hodně slušný. A raz, dva, tři si nechám, protože půjdeme ven pokácet ty stromy. A když už máme takovýho železa, tak to přece nebudeme dělat, že jo, růčo. A jej, už nemůžu jíst chleba. Tak si dáme mrkev. Já teda přiznávám se, úplně nevím, jak tady ten mod funguje, ale to nevím. Já vím, že prostě musím ty jídla točit. No a až pokácíme stromy, bychom se taky mohli udělat dveře. A doufám, že tady nejsou žádný breberky, protože s pistolkou já neumím a nevím, jestli je můžu užužlávat jako sekirkou. No. A co se týče dřeva, tak samozřejmě budeme muset udělat úplně jako jinou věc. To listí je docela hlučný, co? A budeme muset si zařídit teda zdroj energie, to už jsem říkala, že jo? A další. Buďte sticha listy, nemůžu mluvit. A další věc, samozřejmě nějaký systém, myslím, že jsou tady better barrels, to znamená, že ty prvky začnu spát do barrelů. A přemýšlím, že to udělám stejně, jako je periodická soustava prvků. A když se znovu zamyslím, tak ani omylem, protože co pak já si pamatuju? No vůbec, že jo. Si pamatuju nějakou jednu skupinu, kde bylo berylium, magnézium. A to jenom proto, že si pamatuju mimo technickou pomůcku, že jo, kdy běžela Magda kanionem a srazila banán rádiem. No a to je tak jako zhruba všechno, že jo. Dveře jsem říkala. Tady ta voda je tady nepohodlná. A podíváme se, že jo, na další úkoly, protože tam toho je, že jo, jak nastláno a já bych chtěla během tohohle dílu udělat tak nějak jako základ, abych pak tady mohla pracovat na dalších věcech, že jako je získávání surovin. A jo, zase špatně. Udělala jsem si péc. 8 šutrů dokola s dírou uprostřed v kraftáku. Jednoduchý. A vezmem si čtvrci lidíčko. Nikdy nevím, kdy něco sežere. A stopový minerály, stopový prvky, to je to, co jsem říkala, že je v těch šutrech, že jo, co tady těžím jak šílená. A chybí mi olovo, ono jde o to, že člověk musí mít to množství aspoň jednou v ruce. A vezmem si Leadstone Flux kapacitátor, já nikdy nevím, jak se tady ty věci používají, ale tak co by ne. No a Seed analyzer, to zní jako dobrý plán, protože tím budu moc prohlížet semínka. Je to písek, že jo? Tak. A já jsem si sem nachystala na vypálení kobl, ale to nevadí, dáme písek, protože tady to za chvilku začne růst a já začnu křížit.
A to se jako rozhodně, rozhodně tady ta věc hodí. A tady na tu vodu prostě peču. Vezmu si tohleto, to hodím do krabice. Stejně tak srdíčko a šutr a dřevo a tady tu blbost. Tak. Jo, dřevo budu potřebovat samozřejmě a já budu potřebovat i vypálit. Ne, nebudu ho potřeba vypálit, je to dobrý. Koblom, protože ten sít analyzér se dělá z placek a tyčky. To je zase blbostí. Myslím, že tyčky jsou potřeba tři a tady to mi dá stejně víc než dost. Tak, no, to je až víc, až moc tyček. Ale chtěla jsem tam dát potom pálit ten kobl na ty zdroje energie. A dáme ho pálit 16. No, třeba ono je to jedno. Uhlí sice jako nevím, kde vezmu, ale asi předpokládám z uhlíku nějak. Tak, máme sít analyzér. Splněný úkol. Tohle dostaneme a srdíčko. A co tady máme dál? Torčky? To bychom mohli zvládnout, když si tady vezmu jedno uhlí. Bude nám stačit takhle. Super. A vezmeme si hranolky. No, to by nám hezky šlo. A tady by měla být Extra Lives, to se mi nelíbí. To jako zabíjí 50 nějakých breberek a jiných 50 breberek, anebo udělej 100 proteinů. To mi přijde asi jako nejschudnější cesta, až začneme mít nějaký slušný, že jo, polnosti. A jsem si říkala, že bych mohla dát ten žurnál někam. Třeba takhle ho plácnu sem. Jo, to je písek, ten jsem nechtěla, ale tak ho plácnem prostě na zem. Dáme do něj knížku. Tak. A tady ty zbytkový materiály, které jsou k ničemu, tak je bezvadný, že se dej prostě normálně zase jako zpátky rozpustit na prvky, i když tady to jsme dělali ze skla, teda z písku přepálili sklo, ale dá se takhle jako rozdrobit i to dřevo a ty placatý cobblestony, no, super. Fertilizér si nechám, ten třeba ještě k něčemu užijem. Tak, zahodíme. Hele, máme do srdíček. Zahodíme tady ty blbosti, sežereme srdíčko a všechno je báječný a skvělý. A olovo hvízdnem sem. No a takže to jsou jako breberky, defense, tam jsou nějaké věci, jako je třeba dělání těch zbraní, ale to teďka zatím ještě asi nepotřebuju. Ale basic tech je naprosto, naprosto nutná. Musíme udělat redstone. A uvidíme, jestli to zvládnem, protože já zase nevím, že co je na to všechno potřeba. Oxid železa a měď. To znamená, že já dám tady, ale když se trefím, sdělat ty šutry. Ne. A teď zrovna z toho nepadne oxid železa, jo? Celulózu tam taky nechci. Mám tady ještě nějaký kámen? Mám, tak třeba se zadaří. A tady ten silikon dioxid si nechám, protože ten se ještě bude hodit na spoustu věcí. Jakže to bylo? To je z druhé strany, tam by to mohlo být blíž. FeO2. To teda Fe2O3. To můžeme prostě udělat. Tak, Fe2. Raz, dva, tři. Tak. A potřebujeme toho kolik?
Na každý redstone potřebujeme jeden a redstoneů potřebujeme 4. To znamená, že se musíme hodit nějaký železo. Tak a máme 2, 3, 4. Dobrý. A pak to bylo jak? Já bych potřebovala si ty recepty normálně udělat v obrázky, protože já si to prostě nepamatuju, že jo. Redstone je tady ta věc a měď tu nemám. To znamená, že musím do krabice. Stačí nám 4 mědi, protože potřebujeme 4 redstony. Tak. A vezmeme si repeater, komparátor, torčka, fuj, redstone s redstonama. Já jsem si nikdy nehrál, tak si vezmeme srdíčko. Konduity dělat nechci, ale chci udělat tuhle věc. Stirling generátor. A myslím, že na to nemáme kobl. Máme pec. No. Haha, já se budu muset nakopat kobl, protože pec se mi nechce úplně likvidovat. A tady ten redstone ještě rozpustíme, protože já budu potřebovat jenom jeden a mám málo truhel a zase se mi to tam nevejde. Tohodle dáme část pálit. Pak si vezmeme ještě něco a potřebujeme nějakých 9 koblů. Bajvoko. To mám z toho, že jsem to všechno rozpustila v tom dekompresoru. Abych věděla, kolik já toho mám u sebe, že jo? Nemám ani omylem, ani trošku. A oni tam možná jsou potřeba i do těch koleček. To je mi podobný, že jo? Tak si uděláme 2 kolečka. A potřebujeme větší než malý množství tohodle. Ještě trošku šutříku. Naval. Kdyby mi aspoň se všechny nepálily v té lávě, že jo? Jak je standardním zvykem u kobl generátoru, tak by to šlo rychlejc. Teď jich potřebuju 9. No hop hop, ještě 3. Ale no tak. Děkuju. A tady jedno železo. Třeba jak pojďte všechny železa. Když nemůžete jinak. Protože potřebujeme piston. Pak potřebujeme tu pec. Kde jsem udělal chybu? Jo. Jasně, pec je z 8 a ne z 6. Dobrý, to se třeba časem poddá. Tak. A takhle. A to by mělo bejt. A co si vezmu? Stříbro nebo zlato? Nebo měď? A srdíčko. No a pak tady jsou samozřejmě další věci, spousty dalších věcí. Ale to bylo špatně samozřejmě. Pít máme tady, protože samozřejmě můžeme pít i z tekoucí vody. Ale co jsem to chtěla říct, tohleto takhle plácnem k tomuhle a můžeme v tom pálit uhlí. Ale já bych teda udělala jinou věc. Já bych to tady přesunula sem, aby se mi to tady nepletlo v tom vinglíku. A teď přemýšlím, jestli když to rozbiju krumpáčem, tak jestli mi to vypadne jako kostka, nebo co se s tím stane. Dobrý. Kostku mám. A teďka už se to do mě fakt nevejde ani omylem. Haha. Dobře. Plácneme sem kostku, dáme pryč torčku a zase to dáme všechno tak, jak to bylo. S tím, že tuhle věc dám takhle sem. Aha.
prvky naprdnám sem. Teď máme volný inventář a to je to, o čem jsem mluvila, že potřebuju si udělat nějaký rozumný úložný systém. Tady to zavřu. Zůstalo v tom energie? Nezůstala. To bych to možná měla ještě trošku rozmyslet, jak to teda tady províst. Ale asi na to prdím. Prostě dáme spálit tohleto a dáme nabíjet kostku. Nabíjí se? Nabíjí. Dobrý. No a aha. Vrátíme se na začátek a tady potřebujeme na crossbreedování, že jo, písek na sugarcane, ale to chci odložit a pak potřebujeme brambory. A spoustu dalších věcí, předpokládám, že rubber sapling vypadá jako rubber sapling, což je super. A já teda spíš než abych tady teďka vymýšlela nesmysly, tak se podívám přesně, kam ty questy teďka vedou. A ještě si něco zkusíme, než skončíme zase splnit. Tak jsem si myslela, že si uděláme bramboru. A chystala jsem si na ní vodu. Protože brambora se dělá strašně jednoduše. Třeba 8 vod a jednu celulózu. Je led. A celulózu jsem, myslím, měla tady v krabici. Stačí jedna, že jo? Jenomže já prostě vůbec nemám ponětí, kde se ženu draslík. A tady myslím, že ho prostě nemám. Vůbec žádnej, ani trošku. Tomhle taky není, to je pirit, že jo? Tohle je prostě voda. A nic mě nenapadá. Tady už mi vyrostly mrkve dvě. Se vykřížily. To pak dám zasadit, že jo? A budu pokračovat. Tady to je špatná. No tak to jenom přehodím sem. A tady tu sklidím. A zkusíme taky spálit semínka. Super. Funguje, ale draslík v tom prostě není. A tady taky v tom chemickém strašném vzorci ho taky nevidím, jako z čeho může být draslík. Zkusíme spálit nějaký limestone, ale z toho myslím, že prostě je jenom, no, kalcium. Nevíte, kde roste draslík? Taky něco. Bych se mohla vlastně zkusit podívat jinak, že jo? Kde vezmu potásium? Tak k čemu je, ale z čeho vypadne? Vůbec to nevidím. Přemýšlím, co mám totiž nakopat nebo natěžit, abych dostala draslík. A teda jako... spadne z něčeho přímo? Z brambory. Potásium nitráte, co pak to jsme někde viděli? Vůbec. Granit. To je červený šutr, to je tohleto. To bych mohla zvládnout nakopat. A proč chci bramboru, tak nejsem si jistá, jestli potřebuji přímo bramboru, ale chci samozřejmě dát křížit i ten sugarcane, chci vylepšit tady ty základní věci, aby jsme měli toho jídla co nejvíc, protože že jo, mrkve už mi skoro nechutnají a maso nám došlo a potřebujeme prostě nějaký možnosti. Hurá, máme ho. To by bylo fakt blbý, kdyby se mi to nepovedlo. A ještě to mám blbě. Tak co mám špatně? Dva draslíky potřebujeme. Dobře. Brambora, nazdar.
semínka. Juchu. A vezmeme si tohle z toho, protože pečený brambory si zvládneme udělat. No a koukala jsem na ty ostatní questy a není to už taková sranda, jak by se mohlo zdát. Tady to trošku rozšířím o tu jednu řadu, že jo, aby jsme se sem vešli s těma bramborama. A takže já tady budu teďka za kamerou upravovat trošičku venek, aby se mi tam vešlo třeba víc stromů, proto jsem měla u sebe ty čtyři hlíny. A budu těžit takovýhle základní suroviny, doufám, že zvládnu udělat i ty barely, abych měla ty věci všechny do čeho dávat. A na příště prostě zkusím nachystat to, co bude potřeba. No a mám pocit, že jsem se docela už rozehrála, takže doufám, že další video, který budu točit, tak že bude Atonement. Ne, že bych měla slabost pro své fialové peklo, to jako ne, ale na druhou stranu, hele kostička, se na něj docela těším, protože tam mám nachystáno už strašně dlouho, ale jako fakt strašně dlouho všechno, co je potřeba na to, aby jsme si udělali kytičky a vůbec jako pohnuli. Zapomněla, že vlastně když kácím stromy, jak dělám randál, aby jsme tam pohnuli s věcma, jako je no, teď jsem se do toho úplně zašprajsla, že jo? Jako je Towncraft a čištění a tak podobně, no, a vůbec, no. Takže tak. No. A držte mi palce, ať tam bídně nezhynu. A tady ať se taky daří, a všude ať se daří. Agrarian Skies zatím musí trošku počkat, protože se tam snažím uklidit všechen ten cvičík, který jsem tam zavinila tím tou změnou na plovoucí ostrůvky. A to... Au! Jauweis, co to je? Silverfishky, no do prčic. Všechno? Dobrý. Což samozřejmě chvilku potrvá, protože tý práce je tam jak na kostele. Ticho tady. Mám hlad. Tak, no. Dobře, tak doufám, že mě nezabijou silverfishe do příště. Držte mi palce, já jdu pracovat a ahoj!